Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh, just the way you like. Nacházíme se na letišti v Mladé Boleslavi, kde se výherci červencové soutěže z Kaufland Card proletí vrtulníkem. Tady jsem to chvíli řídil, jsem to dostal trošku do ruky a je to super, no, šlo mě to rozhodnout. Suprový, protože jsem z toho měla hrozný strach, ale byl to pro mě velký zážitek. Lítání je tak nádherná věc, že v mém případě se z toho stala naprostá posedlost a asi bych doporučil každému, aby si to vyzkoušel stejně jako naši výherci. O co se soutěží nyní? Vyhrát můžete PlayStation 5 a VIP vstupenky na mistrovství České republiky v počítačových hrách. Soutěžit můžete celé září, tak neváhejte a registrujte se teď na www.kaufland.cz/soutěž.